Takovýhle stupeň hloupání. Já už jsem v podstatě zahodil naši HD kameru a začal jsem točit mobilem. Rýmského fjordu. Právě. Kusínku. No, vidíš to. Kavádi. Dneska mi to kapitán viděl. Stopáme do pirátské jeskyně. Tak. Vstup do pirátské jeskyně. Takže pohled ze jeskyně. Pirátské. Tak už se nám blíží naše meduza, s kterou se plavíme. Budeme se naloďovat. Na krmení dravé zvěře. Ale já mám normální masko. Pustění svítí. Bude rybolov. Takže fishing. Takže město Rovin. No, se předvádíš. Gledajte tamo leži. Gledajte ovdje, tote ove dva ki leži do Mlega koje je kraliče. Šta ne? E daj ti počalimo ti biti, kurac. Vrčíme se do Vrsaru, připlaváme do přístavu. Vzdálenějších věcí většinou vyvolává takový dobrý jako perspektivní pocit.